Milí přátelé, bratři a sestry, vítám vás na dnešních bohoslužbách. Jsou to bohoslužby také zároveň s výročním zborovým shromážděním a volbou staršovstva. Jsou specifické ve specifické době. Tohleto shromáždění je také přenášeno přes internet, dokonce online konferenci. Já tak vás zdravím, vás, kteří jste zde, i kteří jste se připojili přes internet. Zdravím vás poštovským pozdravem, milost vám a pokoj. Poslyšte úvodní slova žalmu 62. Jen v Bohu se stiší duše má, od něho vzejde mi spása. Jen on je má skála, má spása, můj nedobytný hrad, mnou nikdy nic neotřese. A tak v tichu našich hlasů zahajíme bohoslužby hudbou písně 161. první sloky. Vítám vás na těchto bohoslužbách a zvu vás k modlitbě. Hospodine náš Pane a Bože, scházíme se v tomto čase, scházíme se, abychom tě oslavovali, abychom hledali, co pro nás máš, jaké slovo, jakým slovem chceš prorazit naše stišení. Chceme se ti otevřít, chceme se otevřít působením tvého ducha. Chceme hledat tvou vůli, chceme dnes také zvolit staršovstvo tohoto sboru, chceme se bavit o budoucnosti tohoto sboru. A tak doufáme, že zde budeme nejen my lidé, ale také ty, že s námi budeš a povedeš naše přemýšlení a naše hlasy. Děkujeme ti za ujišťování o tvé přítomnosti, děkujeme ti, že promlouváš. Děkujeme ti, že nás svoláváš dohromady nejrůznějšími cestami. Děkujeme ti a zároveň prosíme o moudrost tvého svatého ducha. Amen. Posaďme se. A další naznačená píseň je píseň 618. Z dobrých důvodů, kterých se chceme držet, ji nebudeme zpívat, ale poprosím, aby melodie, doprovod této písně zazněl 618. My můžeme v tom textu si číst, budeme si číst první dvě sloky.
Naše první biblické čtení a k tomu následné i druhé vám přečtu. To první je ten žalm 62. má 12 veršů. Tak to volá žalmista. Pro předního zpěváka podle jedů tůna. Žalm Davidův, žalm Davidovi. Jen v Bohu se stiší duše má. Od něho vzejde mi spása, jen on je má skála, má spása, můj nedobytný hrad. Mnou nikdy nic neotřese. Jak dlouho budete napadat člověka? Zabitím hrozíte všichni, jak stěna nahnutá, jako zeď podkopaná. Stále se radí, jak strhnout ho z výše, velhaní zálibu našli, žehnají ústy. Zlořečí vnitru. Jen zmlkni před Bohem duše má, vždyť on mi naději vlévá. Jen on je má skála, má spása, můj nedobytný hrad mnou nic neotřese. Má spása a sláva je v Bohu, on je má mocná skála, v Bohu mám útočiště. Lidé, v každý čas v něho doufej, vylévej před ním své srdce. Bůh je naše útočiště. Lidé jsou jen vánek, urození jsou jen lživé zdání. Na váze stoupají vzhůru, dohromady jsou lehčí než vánek. Neslibujte si nic od útisku. Nedejte se šálit tím, že něco uchvátíte. K jmění byť i přibývalo, neupněte srdce. Bůh promluvil jednou, dvojí věc jsem slyšel. Bohu patří moc, i milosrdenství je panovníku tvoje. Ty každému splatíš podle jeho skutků. K tomuto žalmu poslyšte ještě novozákonní verš z Matoušova evangelia z 5. kapitoly. Blaze tichým, neboť oni obdrží zemi, říká Ježíš z Nazareta, nazarecký, svým učedníkům. Připojím k těmhle dvou textům spíš kratší kázání. Bude tematicky o tichu a důvěře. Ticho má mnoho podob. Tak třeba ticho pod večerní hvězdnou oblohou. Včera jsem jel autem po D1, takhle jsem sjížděl dolů do Prahy a byly krásné červánky. Nehybné, krásně červené. Pod nimi vystupovala Praha a působilo to všecko tiše, krásně, klidně. Ale jakoby těm červánkům bylo jedno, co se děje pod nimi. Jakoby jim bylo jedno, jak tam žijí lidé, nebo město celé. Někdy se zdá, že tomu okolo nás je jedno, co se děje uvnitř nás. Stvoření utichá, člověk staví, mluví, hlučí. Někdy se ale tohle ticho jakoby netečné protne s tichem v duši člověka. O tomto tichu, které se prodlouží do ticha nitra člověka, mluví právě náš žalmista. Říká, jen v Bohu se stiší duše má. Přes večerní červánky do ticha lidské duše. Tak jedná a působí Duch Boží. Do všech zmatků promluví svým zvláštním tichem. A tak ta naše duše, ta naše lidská duše se rozhoduje, stiším se také, nebo budu mluvit, budu řvát. Málo kdy je ale úplné ticho. Málo kdy jsem já sám úplně potichu, ostatně teďkon mluvím. Úplné ticho někdy až děsí. A příroda to moc dobře ví, proto se vždycky někdo najde, kdo ticho přeruší. Ticho jako by se zdálo nepřirozené, jako by bylo tísnivé.
tak nás může napadnout, je teda ticho zlé? No, kdyby bylo zlé, tak by se potichu nejmenoval celý oceán. Něco v tom tichu je. Ticho léčí. Když je ticho, je najednou duše celá. Je ale ticho a ticho. Ticho, které je vynucované, a ticho, které přichází, aby utišilo. Ticho vynucované, takové bývá nepřijímané a budí hlasitý odpor. Ticho, které naopak přichází, aby utišilo, probouzí jasnou mysl, klid, sebevědomí a vlastně i pozvedá hlas. Náš žalmista ostatně do takového ticha zvolá: jen zmlkni před Bohem, duše má, vždyť on mi naději vlévá. Jen on je má skála, má spása, můj nedobytný hrad, mnou nic neotřese. Z opravdového ticha se rodí naděje. Rodí se, když člověk ví, před kým se má skutečně stišit. Před kým se můžeme stišit. A je to tak dobře, a je to tak vlastně příjemné a příhodné. Když potkáme kdy a k čemu se stišit, něco získáváme. Když to nepoznáme a mlčíme ve špatný čas, projeví se to. Nebo když naopak mluvíme ve špatný čas, taky se to projeví a můžeme ledaco ztratit. Žalmista volá: jak dlouho budete napadat člověka, zabitím hrozíte všichni, jak stěna nahnutá, jako zeď podkopaná. Stále se radí, jak strhnout ho z výše, ve lhaní zálibu našli žehnají ústy, zlořečí vnitru. V této době máme hledat, možná zejména v této době máme hledat ticho vnitru. Ale takové ticho se rodí jen z důvěry. Jen ze situace, kdy vím, před kým se stišit a kdy se stišit. Kdy já sám se nemusím obhajovat, kdy nemusím dát na své vlastní vnitřní hlasy, které různě mohou deptat. Tohle jsi nezvládl, nezvládla, tohle jsi neudělal, neudělala, tohle nezvládneš. Ticho, když se nemusím bát vlastního svědomí, nemusím se bát soudu lidského ani božího. Takové ticho mám podle mě na mysli žalmista. Takovému tichu nás povolává. Jsou to ale také hlasy, které vyjadřují strach a bolest, úzkost, otázky, co bude, jak bude, obstojím v tom, co přijde. To jsou hlasy velmi silné a umí dotírat a vracet se stále. Kde tyhle hlasy sílí, tam je těžko nastolit ticho. Náš žalmista poznal ticho, které vyrostlo z důvěry. A tak nám říká: má spása a sláva je v Bohu, on je má mocná skála, v Bohu mám útočiště. Lidé v každý čas v něho doufej, vylévej před ním své srdce. Bůh je naše útočiště. Kde se stane tento zázrak důvěry? Důvěry, že mé vnitřní hlasy, svědomí, nesplněné úkoly, plány, sliby nepřeváží a nepřehluší to tvořivé, sebevědomé ticho, boží ticho. Tam sílí víra a vyrůstá zvláštní plodná pokora, tichost vnitru. Boží ticho ale nelze natrénovat, nelze se naučit. Boží ticho nás přepadá v našich zmatcích a hlasech. V tom je síla toho božího ticha, zvěstovaného Ježíšem z Nazareta. Že ne my se naučíme mít potichu, ale že on přinese ticho. Závan pravého ticha do našich srdcí a myslí. Včera jsem měl tu možnost mluvit s docela velkou částí sboru. Vždycky takové 5 až 10 minutovky mezi dveřmi
pozdravení. Bylo cítit zvláštní napětí, radost ze setkání, krása vztahů, nápadů, co podnikneme, až doba bude jiná. Tohle navštěvování musím zavést před každou volbou staršovstva, to je velmi inspirativní. A cítil jsem chuť tvořit společenství, i když jsme teď každý z nás tak nějak izolovaní a na různých místech, tak přesto přeze všechno ta propojenost, tu jsem cítil. Asi kdyby byl normální stav, tak by tu teď, tuto neděli, nás bylo kolem 50, možná i víc. Herna by hlučila dětským rykem, kdyby probíhala nedělní škola. Zpívali bychom o 106. Radovali se, modlili se, zpívali bychom. Radili se jak na budoucnost. Teď je nás tu 10. Několik z nás přes online konferenci připojený a někteří z nás se dívají na YouTube. Život nabízí různé situace, různá řešení různých situací. Tak například mě napadlo, že my už jsme vlastně zvolili staršovstvo. Takřka jistě. Už ho máme. Hlasy v obálkách jsou již připravené, stačí jen otevřít. A tak mě na touhletou metaforu napadlo, že právě takhle se dostává do lidského života Boží království. V těch neotevřených obálkách. Je s námi, ale ještě to plně otevřené není. Čekáme, až otevřeme, čekáme na překvapení, jak nás osloví Boží ticho, které přichází. Přichází ne volbou, ne naší silou, ani odhodláním, ale právě tím Božím přicházením. Jsme tu, ve celé nové situaci, a i do této situace Nazarecký říká, blaze tichým, neboť oni dostanou zemi za dědictví. Zaslíbení, které říká, Bohu patří moc i milosrdenství. Tady je ta pravá tichost. Tichost, která tvoří důvěru. Důvěru v Bohu, důvěru, která umí rozpoznat, kdy co dělat, říct, mlčet. Jsme vyzváni, abychom se stišili i fyzicky svým životem, malinko utlumili, relativně dost utlumili naše sociální kontakty. Jsme také v době, kdy důvěra k naší vládě není dobrá. Vláda sice má důvěru ve sněmovně, ale mezi lidmi už tak silná důvěra není. A tak výsledky takové nedůvěry vlastně vidíme v přímém přenose. A tak i když nevolám k důvěře vládě konkrétních lidí, tak mluvím o konkrétní důvěře. Důvěře, která jde výš nad politickou moc, nad tu moc, která má opravdovou moc a opravdové milosrdenství. Teprve ta má sílu osilovat o pravé ticho. To pravé ticho zvládne přijmout i omezení, fyzická omezení, sociální omezení, aby se pak začas zase mohlo vesele tančit a zpívat. Víra překonává nepříjemnosti a tak se s důvěrou klidně stišme. Buďme zodpovědní, nestrácíme důvěru k tomu, kdo opravdu drží naše životy, kdo má opravdu moc i milosrdenství. Ježíš říká, blaze tichým, neboť oni obdrží zemi za dědictví. Zaslíbení, které platilo, platí a bude platit i konkrétně pro nás. Amen. Poprosil bych nyní o přímluvné modlitby. Bože náš Otče, otcovsky i mateřsky jednající, stojíme tu před tebou a
čím dál tím bytostněji si uvědomujeme naši zodpovědnost. Čím dál tím častěji já osobně si uvědomuju, že vlastně každé mé byť drobné rozhodnutí může ovlivnit svět. Nejde jen o situaci současné epidemie a nosení roušek a přemýšlení o tom, který kontakt a které setkání je vhodné a které už ne. Kde je má zodpovědnost? Jde i o zodpovědnost za životní prostředí, za náš společný svět, že vlastně každý čin ho může malinko, ale přesto zřetelně ovlivnit. Prosím tedy za křesťany, za ten hlouček, který se schází zde ve Vršovických katakombách, ale i za celou tvou církev, která prostupuje svět. Prosím, dej nám dar Ducha Svatého, ať dokážeme tuto zodpovědnost nést, ať si ji dokážeme uvědomovat, ať s ní dokážeme žít. Ať nám také ale přináší naději do budoucích dnů. Za to tě, Pane, prosíme. Pane, smiluj se. Pane, myslím na všechny ty, na které ta současná situace dopadá bezprostředně. Na nemocné, kteří musí být doma nebo v nemocnicích. Samozřejmě na všechny zdravotníky, kteří nesou tíhu celé epidemie. A také myslím na všechny učitele, kteří hledají nové způsoby, jak učit dobře i za této situace. Všechny tyto svěřeme do tvých rukou. Za to tě, Pane, prosíme. Pane, smiluj se. Vše, co máme na srdci, co nás tíží, co bychom ti chtěli svěřit, vkládáme do tichých modliteb. Společně s křesťany všech generací, všech národů tě voláme modlitbou, kterou nás naučil tvůj syn. Otče náš, který jsi v nebesích, posvěcej jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva, na věky. Amen. Budeme zpívat, ne zpívat, pardon, aby to se posadit, ale je připravená píseň 636, kterou bychom právě teď uslyšeli. Ale třeba vy doma si můžete zaspívat, tam se zpívat může, ale my tady budeme v tichu poslouchat. Thank you.
Ještě než zahájíme výroční zborové shromáždění, vyslechněte si prosím krátké zborové ohlášení. Já bych také poprosil Báru Masopustovou, aby nám skrutátorům přinesla prezenční listinu. A za hudební doprovod děkujeme Michalovi Richterovi, za technickou obsluhu vysílání Matyášovi Radovi. Josef Košťál připravil přenos přes konferenci Zoom, aby bylo možné se zapojit aktivně. A ještě Michal Otřísal nám posloužil jako výborný kameraman pro YouTubeový přenos. Takže jim všem děkuji. Provoz zborového života se nyní omezuje na nedělní bohoslužby, na kterých dle vládního rozhodnutí smí být maximálně 10 lidí. K tomuto rozhodnutí se připojujeme. Příští neděli jsou chráněné bohoslužby, tedy pro bratry a sestry od 60 let výše. Myslím, že podmínku 10 osob bychom měli splnit. Všechny bohoslužby budeme přenášet online a uvidíme, jestli se nám podaří zachovat i ten formát online konference, abychom se mohli po bohoslužbách i sdílet a udělat si takové malé kafe online. O dalším postupu, jak budou připravovány další bohoslužby, v dalších nedělích rozhodne nově zvolené staršostvo, které se, jak doufám, sejde, tedy jenom ve virtuálním prostoru, ve čtvrtek 22. října. Apelujeme na vás, abyste se co nejvíce chránili rouškou, abyste dodržovali doporučené rozestupy a dezinfikovali si ruce, a to tedy nejen zde ve sboru. Buďme zodpovědní, ohleduplní, ale mějme také dobrou naději a pomáhejme si. Chtěl jsem se ptat, jestli má někdo něco k ohlášení? Mně teď došlo, že jsem do zborového programu nabídl ve čtvrtek, teď myslím, že to je 15. třicátníky přes online konferenci. Tak kdo byste měl tu chuť se takhle sejít ve čtvrtek po 8. hodině, tak to bude připravené. K tomuhle pozvání se připojím a doporučím. Setkání třicátníků je vždycky velmi zajímavé, a to ať už to bylo fyzicky u Bartešku v kuchyni, anebo i v online prostoru. Je to něco jiného, ale tak jako tak je to zajímavé a přínosné. V týdnu oslaví narozeniny sestry Miroslava Cucová, Zuzana Venclů, Jitka Černošová, Marie Valachová a bratr Šimon Kléger. Přejeme jim hojnost božího požehnání a vybral jsem verš z Žalmu 145., který zní: Oči všech vyhlíšejí k tobě a ty jim dáváš pokrm v pravý čas. Sbírka minulé neděle byla určená na potřeby sboru a dnešní sbírka má stejný účel. Nyní vykonáme sbírku a po sbírce hned přejdeme k jednání výročního sborového shromáždění. A děkuji Matějovi, který se toho ujal a členy sboru objel a volbu zprostředkoval. A poprosím o zakončení sborového shromáždění. Napadlo mě jako poslání, které obvykle na konci bohoslužeb, že by mohlo být z Lukášova evangelia z 2. kapitoly, ze 14. verš. Je to takové vánoční. Tak poslyšte. Sláva na výsosti Bohu a na zemi pokoj mezi lidmi. Bůh v nich má zalíbení. Bůh v nich má zalíbení.
přijměte a vyprosme si požehnání. Vidoucí Bože, požehnej nám, aby tě naše oči poznaly. Slyšící Bože, požehnej nám, aby naše uši slyšely tvůj hlas. Provázející Bože, požehnej nám, abychom zůstali na tvých cestách. Milující Bože, požehnej nám, aby mnozí lidé cítili tvoji lásku. Blízký Bože, požehnej nám a daruj nám pokoj a radost. Požehnej vám dobrý Bůh, Otec, Syn a Duch Svatý. Amen. Úplně na závěr zaspívejme doma. Tady jenom poslyšme píseň 648. První dvě sloky.